Nedávno jsme tady měli jednoho plochozemce v chatu. Dneska se podíváme na video plochozemci versus kosmonaut. Už je to třetí díl, na dva předtím jsme se koukali a měl jsem z toho strašnou srandu a budu z toho mít strašnou srandu do budoucna z těch plochozemců, protože hele, plochozemci absolutně neakceptují tvoje argumenty. Oni neví, oni nemají přesnou kartografii a zeptají se tě, máš to vyzkoušený? A ty jim řekneš, jo, mám to vyzkoušený. Třeba v Austrálii mám projetou autem křížem krážem. No, ale tak to je něco jiného. To my jako úplně nevíme, jak ten kontinent vypadá a už si začnou mlít svoje a je jim to fuk, jo? Absolutně, totálně to nezajímá. Řešili jsme poměr velikosti kontinentu v tu chvilku, proto jsem zmínil tu Austrálii. Lom světla je jim cizí, mají vědce, mají teorie, ale nemají ani pořádnou kartografii. Nemají prostě nic, takže se pojďme podívat, jak vypadá Remek proti plochozemcům. V minulých dílech jste viděli klání, v kterém se proti sobě postavili tři zastánci ploché země. Protože plochozemce rozhodně nezajímá váš názor. Oni mají jenom svůj názor a ten váš nebudou poslouchat. Ale vy máte poslouchat ten jejich. Taky mě jeden plochozemec po tomhle streamu psal do komentářů, že jako mi to klidně vysvětlí, jestli chci. Tak jsem mu řekl, že nepotřebuji vysvětlovat něco, čemu rozumím a co chápu. No a tak ten svůj komentář smazal pro jistotu. Jeden vědec a jeden profesionální debatér. My prostě nežijeme na kouli. A to přesně není pravda. Ta raketa pravděpodobně padá do Bermudského trojúhelníku. Ale to tak vůbec není. Vy jste někdy tu země kouli viděl? Můžou tady být. Prostě už si to někdy viděl. Úlet. K čemu matematika, fyzika a všechny vědy? Protože z nějakého neznámého důvodu elity chtějí, aby jsme si mysleli, že žijeme na kouli a ne na klasce. Protože proč? Protože nikdo neví proč, ale prý to má něco společného s volnou energií. Jo, a podle plochozemců je sice slunce plazmatický něco, ale svítí to bodově. No tak určitě, akorát, že vůbec. Další kontinenty, můžou tady být další suroviny. Ten člověk je tohle. Amen. Podepisuju na plné čáře. A možná bych se to nebál říct o všech plochozemcích. Není důkaz. Lidi se probudí a zjistí, že ti, co je ovládají, tak jim lžou. A v tomto díle se plochozemcům postaví jediný Čech, který viděl naši planetu z vesmíru na vlastní oči. Kosmonaut Vladimír Remek. Vladimír Remek. A v tu chvilku, kdy vsadím se, já jsem to neviděl ještě, ale vsadím se, že v tu chvilku, kdy oni mu řeknou, a ty jsi to viděl, on řekne ano, byl jsem ve vesmíru, tak oni mu řeknou argument ve stylu, ty jsi zaplacený vládou. Nebude zajímat, že to viděl. Tam bude argument, ty jsi zaplacený vládou, nebo jsi podplacený, anebo to byla nějaká projekce. Sice v době, Remek byl ve vesmíru v době, kdyby ta projekce byla absolutně nesmyslná, nemožná a bylo by mnohem jednodušší fakt zrealizovat opravdický let, než vytvořit realistickou projekci, ale pojďme na to. Dobrý den, jsem Vladimír Remek. Měl jsem příležitost velkou životní a taky čest stát se prvním Čechoslovákem, který se dostal na oběžnou dráhu kolem Země. To první, na co jsem se chtěl podívat, když jsme se tam dostali na tu oběžnou dráhu, jestli je Země opravdu kulatá. Takže můžu potvrdit, že jsem na vlastní oči viděl, že Země je kulatá. A já vám, pane Remek, věřím. Aha. Ale ještě předtím, než se podíváme na souboj plochozemců s Vladimírem Remkem, vám co si dlužím. Možná jste si všimli tohoto člověka, který stojí vedle Tima Kožuchova a Jana Lukačeviče. Původně na jeho místě měl stát Antonín Šlajch, který je známý pod přezdívkou Iluminátor a je bojovníkem proti dezinformacím. Ten ale několik hodin před akcí svou účast pro nemoc dítěte zrušil. V zoufalé situaci jsem na Facebook napsal tuto výzvu a čekal, jestli někdo jeho místo narychlo nahradí. Po několika minutách se přihlásil můj kamarád Adam Scheiner. Člověk, který sice kdysi studoval fyziku, ale od té doby se jí již nevěnuje. V komentářích často píšete, jak byste si plochozemce namazali na chleba. Adam Scheiner je příkladem člověka, který přišel a bez jakékoliv přípravy to zkusil místo vás. Používá k tomu běžně argumenty, selský rozum a snaží se vydolovat znalosti ze školy před 20 lety. No? A jak takový člověk dopadne v diskusi s lidmi, kteří se tématu věnují každý den, se můžete podívat právě teď.
třeba u nás v chatu ten člověk, který to tady zkoušel s tou plochou zemí, nedopadl úplně dobře. Skončilo to argumentama, tohle přesně nevíme, to si dohledej na internetu a my máme jiný dokumenty, ty, které jsou tajný a máme je uložený. To na internetu nenajdeš. Takže argumenty úplně hluchý a pase. Já to tomu člověku nezazlívám, byť jsou podle mě tihleti lidé alias plochozemci vlastně jenom tmáři a lháři. Proč si myslíte, že Země je rotující koulí nebo je kulatá? Ne, nevidím žádný důkaz, že by Země byla placatá a vůbec nevím, jak by to vlastně fungovalo. On to vlastně není docela jako kvalitní tvar, aby držel jako pohromadě, protože když chceme udělat něco rovného, tak to musí mít vždycky... Hele, podle plochozemců neexistuje ani přitažlivost, jako gravitace. Jsem tažen dolů vlastní vahou, což ale není gravitace. To je úplně něco jiného. A slunce se pohybuje po nějakým driftu. Jo? Jako, jasně, je mnohem jednodušší vytvořit spoustu placatých planet a na každou dát jedno slunce, než mít jedno slunce a spoustu rotujících planet kolem toho. Chápu, to zní rozumně. Nějaký výstuhy nebo veliký podpory, jo, a když uděláte ze sněhu placku a hodíte ji, tak se vám bude prohybat a rozpadat. Když naopak uděláte kouli, tak vám drží pohromadě, jo. Taky se rozpadne. Vy jste někdy tu země kouli viděl? Žil jsem mar. Toto je nejvíc lichej argumentační faul. A ty jsi to někdy viděl? Hele, tvýho pipíka jsem taky neviděl a věřím, že ho máš. Marsej, tak no. Tam jsem viděl lodě nákladní, jak odjíždějí z přístavu. Jasně. Vy jste byl v tom Marseille. Z tama je vidět... To je taky dobrý argument, zeptat se ho rovnou naproti otázku, jak to skočilo tady v chatu. A ty jsi tu plochou zemi viděl? No neviděl, že? Takže jako o čem se bavíme? Proto je to právě lichý argument. Protože někdo možná mohl vidět kulatou zemi, ale stoprocentně nikdo mimo animovaného obrázku a fanoušku, který ho pračeta, nemohl vidět plochou zemi. Dvakrát v roce se stane taková věc, že asi nějakých, myslím, že to je 270 nebo 200 kilometrů přes moře, je vrchol hory Canigou. A dvakrát v roce se stane, že přesně přes ten vrchol zapadá slunce. A vy ten vrchol normálně nevidíte, jo? A myslíte si, že ta země je zakřivená, že vidíte teda ten horizont, jo? Ale když za tou horou zapadá to slunce, tak ona se tam ukáže. Vždycky, jo? A ona by měla být, já nevím, minimálně půl kilometru skrytá pod horizontem. Ano, samozřejmě. On chlapec asi trošku nedával pozor ve fyzice, když jsme se učili o optice a volumu světla. A asi nejjednodušší ověření u tohohle je, zase omlouvám se, pokud slyšíte rachot, je to 3D tiskárny, jo? Asi jako když dáš lžičku do sklenice vody. Tak atmosféra, vzduch se má tendence chovat podobně, jenom trošičku řičí, vodost řičí ten vzduch je, takže ten lom není až tak prudkej, jak u té vody. Ale to nevadí, to je absolutně v klidu. Když si vezmete výpočet zakřivení země, tohle to není možné. Tu horu neznám, nevím přesně. No, kdyby se tam byl ve správný čas. Kdyby byly někde ryby, pane. Tak by se na to mohl. A jak to, že když to slunce teda obíhá tak stacionárně, jak to, že zapadá za tou horou jenom občas? Jak to, že ne pravidelně? No dobře, OK. Uchnout a viděl byste něco, co na té země kouli není možný, jo? Ale jo, je to možný. Je možná spousta jiných jevů. Například Fata Morgana je skvělý, fantastický jev, ale nejspíš i Fata Morgana by byl důkaz placaté země. Projekce z několika set kilometrů vzdáleného místa. Takže já vám jenom doporučím, abyste se na ty argumenty, kteří, dejme tomu, i ti obhájci toho jiného modelu dávali, protože evidentně... Ne, není potřeba se dívat na obhájce jiného modelu, protože ten jiný model je nesmysl. Tečka, hotovo. Proč bych dával v hlavě prostor nesmyslným myšlenkám? Jo, a kdyby náhodou někoho napadlo, že Země je plochá a všichni, co si myslejí, že je kulatá, no tak pár set let zpátky to vypadalo trochu jinak. Všichni si mysleli, že je plochá a pár lidí tvrdilo, že je kulatá, že? Proč by se nedrželi toho plochýho modelu dál a dál a dál a dál? Kdyby to bylo mnohem jednodušší uživit ten plochý model, než přejít na kulatej a pak ten kulatej začít popírat. Nevadí. Je moc jakoby neznáte, jo? Ale oni nejsou tak hloupí, jak se prostě říká. Jo? Přišel jsem
na debatu s vyloženě dezinformátorama, kteří dedikují svůj život, aby šířili nějakou teorii. Tím, že do toho dávají hrozně moc energie, času, celý svůj život, tak jsou samozřejmě mnohem líp připravený než já, který jsem se to dozvěděl 2 hodiny předem a přišel jsem vlastně trošku na blind, bych řekl. A zároveň, když jsem studoval fyziku, tak jsem ji dostudoval někdy před 15 lety a už je to hrozně dávno a nejsem schopný reagovat na všechny jejich argumenty. Proč, když cestuju po světě, tak vlastně vždycky vidím jiný souhvězdí. Víš, jak funguje horizont? Nevím, v tvý teorii nevím. No horizont funguje v našich teoriích obou úplně stejně. No to nemůže fungovat horizont v našich teoriích stejně. Na pasce a kouli je horizont absolutně diametrálně odlišná věc. Já. Horizont máš jak? Jako objektivní zakřivení země? Nebo? No, tak je zakřivení země, no. Koule. Tak prostě. Ne, tak je to jiný. U nás horizont tak je subjektivní perspektivní jev, který se skládá z výšky pozorování, z hustoty ovzduší, z teploty ovzduší a z kvality optiky. Jinak řečeno, pokud budeme oba stát spolu na břehu. Je zajímavý teda v tomhletom případě, že někdo fakt s kvalitní, velmi kvalitní optikou nedohlídl z Eiffelovy věže až na jižní pól. Nebo teda, pardon, za jižní pól dokonce. A nebo nedohlédl až za ten límec, který by jako v našem kulatým podání byl právě tím pólem, že jo? Za severní pól nebo přes severní pól, to je ta čepička uprostřed asi. A pak je ten lem kolem a to je jižní pól de facto. A what? Jako, chápeš? Když si vezmeš jako pořádný teleskop, a zase je tady díra, jo? Když si vezmeš pořádný teleskop, tak by si musel dohlídnout až na kraj země. Až na kraj země. Z patřičně vysokého místa, to znamená, řekněme, já chápu jednu věc, že plochozemci nemají dost peněz, což je jako jejich základním argumentem. My nemůžeme udělat výpravu na Chumulang Ma, alias nejvyšší horu světa, a nemůžeme si tam vzít 500-násobný teleskop s 500-násobným zoomem a zkusit se podívat za kraj světa. Takže to není jak vyvrátit z jejich strany, protože oni to neviděli. Chápeš? Ty argumenty, které oni tvý argumenty budou ignorovat a budou mít svý argumenty založený někde na poznacích, možná ze středověku, docela marnost. A budeme se dívat i obyčejným svým zrakem a já si vezmu kvalitní optiku. Třeba. A nejvíc mě na tom mrzí, že tenhle ten borec má do toho severský kérky, což jako ve spoustě lidí musí severskou mytologii deklasovat na úroveň školky anebo lobotomizovaných mozků. Nikon P1000, prostě, který má 125-kový optický zoom, tak můj horizont bude mnohonásobně, ale mnohonásobně dál, než je ten tvůj. Proč? Protože vidíš dál, dohlídneš dál. No tak ale pokud bychom tady spolu stáli jakoby na břehu a tady jakoby tak ty už nevidíš a je to ten horizont a já mám ten horizont až tady, tak to nemůže být objektivní zakřivení země, ne? To jo, ale ty objekty, které uvidíš ty tady... Tak... Teď se bavíme, ty máš tady horizont. Ty jsi řekl, že horizont je objektivní zakřivení země. Ty máš já mám ten horizont stejný jako ty, akorát moje oči nedohlídnou tak daleko. No, asi tak. To je strašně jednoduchý. My nemáme totiž oči jako sokol nebo jiný dravec, aby jsme viděli myš na 2 kilometry na poli. Nás, když dáš 2 kilometry do vejšky, tak budeme rádi, že uvidíme to pole. Ten horizont je furt stejný, ten je furt jenom jeden. A počkej, ty neuvidíš nic jiného než já. No já uvidím. Tak a teď Borec neví. No já uvidím dál, no protože máš větší přiblížení, ty banáne. Uvidím dál než ty mnohonásobně, s kvalitní optikou. Uvidíš dál, no, to je normální. To je jako když já si teď konsumám brýle, tak vidím trošku menší vzdálenosti, ale horizont je furt stejný pro mě. Furt pro mě je stejný. Jenom nevidíš detaily na tom horizontu, no jasně. Horizont je souběžný bod, kde se ti potkává, podlaha se ti zvedá, máme hyperbolický zrak. Vidíš v euklidovské geometrii nebo ne? Tvůj zrak je euklidovský nebo ne? To vůbec nevím, co je. To je důležité. euklidovský jsou rovný. Hyperbolický zrak? Čáry.
Vidíš v rovných čárách, nebo vidíš zakřiveně? To je důležitý tohle, abys pochopil, protože jakoby nemůžeš se dívat na nebesa a nechápat, jak vidíš. Ten velký vůz. No a ano, tak tím pádem, že máme ten hyperbolický zrak, tak ty ten velký vůz tím, že se díváš na ty nebesa a ty, když pozoruješ z pozemského pozorování, pozoruješ nebeský objekty, tak tím, že se ti ty nebesa klesají a podlá stoupají, tak ty uvidíš ty objekty v různých úhlech, v různých, z různých zeměpisných výškách. Tak to je solidní blbost. To je solidní blbost. Ach bože, Ježíši Kriste. Na šířkách je uvidíš v různých úhlech, je to naprosto logický. Já nechápu, proč mi ten velký vůz, když jsem v různých částech ten vlastně planety... Ten vůz se ti takhle točí dokola, takhle se ti točí dokola, ty máš azimutální mřížku. Kdyby se mi točil dokola, tak furt ho musím celý vidět, jenomže v některých částech země, když popojedu... Jak bys ho mohl vidět, když seš tady a ty seš tady, tak ho logicky prostě tady přes celý svět, jako by ten, nevíš ani slunce přes celý svět, máme něco, jako čemu se říká tlumení světla, máme... Jo, ano, takhle, máme tlumení světla. Jo, tak, aha, už to chápu. No to je ale problém, protože ty si sice neposvítíš světelným zdrojem na kilometr, ale z toho kilometru ten světelný zdroj někdo uvidí. Co pak to je za díru v teorii? Máme zákon převrácených čtverců, máme Snellův zákon, to není naprosto reálné, nevidíme do nekonečna. Všechno. Ale já vidím jeho část, proč vidím jenom jeho část? Ten pán, tenhle ten byl velice jako sebevědomý, chrlil slova, cizí slova a byl si jistý, že tím, co říká, tím možná dokáže lidi přesvědčit, protože kolikrát spousta lidí vlastně není schopná vnímat ty argumenty. Já třeba mám problém, že já bývám trošku nervózní před kamerou nebo v rozhovorech. To na první pohled zbuzuje u diváků, že si nejsem jistý svým názorem, což vůbec nemusí mít. Já mám pocit, že tady tohle jako dobře rozklepnul teďka. Nemám nic společného. Že to člověk, který je sebevědomý, mluví jistě, tak pro toho diváka mluví jakoby pravdivě. Zbytek argumentů v debatě se víceméně opakoval s tím, co už znáte. Adam Scheiner v nich lavíroval mezi nejistotou a překvapením a protože chtěl hlavně pomoci a neměl žádný čas na přípravu, rozhodl jsem se na základě jeho přání celé rozhovory nezveřejňovat. Vy jste si ale pustili video kvůli setkání s Vladimírem Remkem. Já na tohle jsem fakt zvědavej. Jako ono, takhle, řekněme si na rovinu, jo, mít nějaký nepodložený argumenty z nějakých kvazi nápadů, kde oni vycházejí třeba z teorií, které pracují s tím, že Země rotuje kolem Slunce, ale upravili si to a řeknou ti, my máme dokumenty, kde je to jinak, od toho samého autora. Tohle je jenom blamáž, to s rotováním Země kolem Slunce, aha. Jo, a kde ty dokumenty jsou? No těm se nedostaneš, ty jsou tajný, to Google celý blokuje. Aha, chápu. Jo, takže to jsou základní argumenty. Když už máš něco jako ze znalosti ze školy, ale přesto všechno si řekněme na rovinu, že hele, tmářství, blamáže, dezinformace jsou pro lidi na přijetí mnohem jednodušší, protože pochopení toho, proč je země kulatá, v globále vyžaduje zapojení mozku. Jo, svýho vlastního mozku, kdežto přijetí teorie ploché země vyžaduje jenom to přijetí, to odevzdání se a nechání zodpovědnosti na někom jiným. Ten opravdu přišel jako překvapení na závěr. Nikdo ze zastánců ploché země jeho přítomnost nečekal. A aby nás nikdo nemohl nařknout z manipulace, rozhodli jsme se setkání s ním uvést v neskrácené verzi, doplněné pouze o reakce účastníků. Nice. Dobrý den. Jsem Vladimír Remek. Měl jsem příležitost velkou životní a taky čest stát se prvním Čechoslovákem, který se dostal na oběžnou dráhu kolem země. Hele, oni teďko možná ještě ani nechápou a nevědějí, kdo to je Remek. Až tu chvilku, kdy jim to řekne, že viděl země kouli na vlastní oči, že je kulatá, tak v tu chvilku začnou trošku pleštit zraky. Dívej. To první, na co jsem se chtěl podívat, když jsme se tam dostali na to oběžnou dráhu, jestli je země opravdu kulatá, takže můžu potvrdit, že jsem na vlastní oči viděl, že země je kulatá. Aha. Tak já se ptám, jak jste byl vysoko, jestli můžu zeptat? Výška oběžných dráh kolem země koule, na který se létalo a vlastně léta do teďka je řádově kolem 350 kilometrů.
V době, kdy jsem ji uviděl poprvé, tak to jsme měli něco málo přes 200 kilometrů. A z té výšky není vidět země koule jako koule, je vidět vrchlík, řekněme, od horizontu k horizontu přibližně kolem 3000 kilometrů průměr. Jo? Takže samozřejmě vidíte 1500 plus minus na jednu stranu a na druhou stranu. A vidíte dobře to, co je blízko pod vámi, a takhle to prostě utíká k tomu horizontu. A ještě mě napadá jedna věc, že tam měli vyboulený sklo a tudíž se mu to zkreslilo tím výhledem přes to sklo. K horizontu? A ten horizont teda vnímáte vy jako objektivní zakřivení země, že je zakřivený horizont? No samozřejmě, no. Horizont. Horizont je zakřivený. No já, že v našem modelu horizont funguje tak, že to je subjektivní perspektivní jev, kdy vlastně je to na základě výšky pozorování, hustoty ovzduší, teploty ovzduší. A... Hej, ve vesmíru toho ovzduší moc nebude, víš, ne? Už mu to někdo řekl? Že ve vesmíru se nenadýchneš? Kvality optiky a ten horizont tak vzniká tak, že se nám potkávají nebesa a podlaha. Podlaha stoupá, nebesa klesají, bod, kde se potkávají, tak je horizont. Já se teď ale cítím jako trapně. Mě toho Remka vyloženě líto, tyjo. A my máme i ve výšce 47 kilometrů máme balóny, které nám dokazují vodorovný horizont. Ve výšce 47 kilometrů máme balóny, které nám dokazují vodorovný horizont. Nejlepší je, že oni tady řešejí zakřivení vnímání u lidského oka, ale zároveň s tím ti samí borci neřešejí zakřivení u optiky, nebo lepřečně řešejí ho ve svůj prospěch. Přitom lidský oko vidí poměrově asi 49,5 mm ekvivalent objektivu. Jo? Takže nejblíž tomu je běžná standardní 50, která pro lidský oko neposkytuje víceméně žádný zakřivení. Ale tihleti šašci si vždycky vybírají úsek toho celého horizontu, který vidíš, kdybys byl ve výšce třeba, já nevím, 100 kilometrů, nebo řekněme v letové výšce, tak uvidíš prostě to zakřivení země, uvidíš to. A oni si vyberou kousíček, aby to vypadalo, že to je rovný. Jo, hotovo, hotovo, tečka, prostě hotovo, 20. Je třeba ještě možná se chtěl zeptat na ty kolegy, jo. Jo, já nevím, vy asi znáte polského kolegu Hermaševského, Hermaševský. On zemřel už asi před rokem. On už zemřel, on letěl, myslím si, po vás někdy brzo a on dostal právě taky tu otázku. No. Bylo mu řečeno, vy jste tam byl a je to opravdu tak, že Země je koulí zavěšenou ve vesmíru a on řekl, ona zavěšená není, jo, teda jako není to baňka na vánočním stromku. Řekl, můžu vás ujistit, že je plochá. Nečekal jsem tu otázku, ale je plochá. No jo, tak si mohl dělat taky srandu. Já nevím, jako, v jakém smyslu odpověděl, jo, ale samozřejmě je kulatá. My jsme startovali v noci, respektive pozdní večer, vzhledem k té kulatosti té země vlastně nad Japonskem nebo nad Japonským mořem, tam někde, jsme vylítávali na osvětlenou část země koule. A takže první, co jsem shodou okolností viděl, jak bylo zrovna natočený, tak aby nad tím úzkým okinkem, tak jsem viděl jenom výsek toho povrchu moře a s lehkou oblačností. Teprve postupně, až se dostal i z té kabiny k těm okinkům, kde jsem se mohl lépe podívat, až potom na stanici, kde bylo v určitém místě těch 5 iluminátorů kolem celého obvodu a vzhledem k tehdejší orientaci a stabilizaci té stanice jsem nádherně viděl celý horizont kolem sebe a samozřejmě, že tak to už ale nebyl ten první dojem, to bylo potom, kdy jsem se na to docela se zajímavostí díval. Jo. A asi to do té doby, než mě skleroza zbaví paměti, tak si to budu pamatovat. Jo. To se nedivím. To je životní zážitek. To je životní, řekl bych, životní poznatek a životní šance, kterou dostane málo kdo a musí to být pohled pro bohy. Můžete zeptat, co si myslíte o misi Challengera? Myslíte raketoplánu katastrofu Challengeru, ano. No to jo, já si myslím, chcete mluvit přímo o té havárii nebo katastrofě? No, to katastrofa. Viděli jsme všichni v té televizi, tenkrát všichni viděli, jak ta raketa vybouchla ve vzduchu a bylo tam 8 kosmonautů, jako jste byl vy, že jo, je to tak?
No a jak to, že je možný, že potom jsme našli 7 kosmonautů jako dál živých a měli záhadně se objevili, že mají dvojčata, vypadají totožně, mají stejný jména, mají stejný zuby, mají stejný mateřský znaménka, mají naprosto všechno totožný a 7 z těch 8 tak jsme dohledali. Tak když vyboukli v tom vzduchu v té raketě, tak jak to, že jsme jich 7 dohledali, naprosto totožně ty stejní lidi. Do detailů. Jsou zaznamenaný záznamy, videa, všechno. A dokonce ty lidi, když se jich člověk jako na to zeptá a začne na ně tlačit, tak se začnou rozčilovat. Začnou to jako, začnou... No a kdo by se nerozčiloval, tyjo? Když si najdeš identického člověka, který ho s tím prudíš. To by tě do háje neposlal, myslím, jedině svatej. Emoce, které by tam neměly být, pokud... Jak neměly být? Jakože když za mnou přijdeš a budeš se mě ptát na hloupý otázky, tak já jsem povinnej to rozchodit a bavit se s tebou jakože s kyďáčkem, červený kobereček a bílý rukavičky, ňu. No ty jsi úplnej blázen, ne? To mě zajímá, Jakub, jak z toho to vysvětlo? To by mě zajímalo, o tom jsem neslyšel, že je někdo našel. Já jsem samozřejmě byl několikrát přítomen, když američtí kolegové na setkáních dělali rozbor té katastrofy, kvůli čemu a jak, co a jak probíhalo. Takže samozřejmě nemám žádný důvod přemýšlet o tom, že... Se nedivím, že jsou naštvaní, jestli jim někdo kontroloval zuby a mateřská znaménka od pana Osborna. Já si myslím, že ty zuby jim nikdo nekontroloval, že to je takový jako trošičku vymysl, aby dodal na síle svýmu argumentu a možná, že ty znaménka si tam taky trošičku domysleli borci. To přežili, nebo jestli to takhle chcete říct, že to přežili. Jo. Dohledali jsme naprosto všechny, ale je to mateřský znaménka, jako jaká je šance, že byste měl... Hele, víš, normální argument by byl, že kolega z Ameriky, taktéž plochozemec jménem Frank Novak, tyhle ty lidi dohledal, ale plochozemci mají argumentaci, my jsme, vy jste. Borgové, ne? Asi. Budete asimilováni. Odpor je zbytečný. Práchu, který vypadá úplně stejně jako vy, má stejný zuby jako vy a má stejný mateřský znamínko jako vy. Já si myslím, že jsme se dostali do té úrovně, když mohl Ježíš stát z mrtvých, tak možná třeba někdo stál z mrtvých. Já si myslím, že nevstal Ježíš z mrtvých, ale věřím, že tady ta říše je inteligentně. To já si zase myslím, že rozhodně vstal z mrtvých. To je skvělý, Hoši, to je skvělý. Ale musel stát jenom jeden. Já mám taky rád pohádky. No, já musím každý ráno stát. Můžu se ještě zeptat, pardon, a viděl jste tam hvězdy, nebo jste je neviděl? Samozřejmě, že jsem viděl. Viděl jste hvězdy, teda? No, jistě. Takže jste viděl jste zářit hvězdy kolem vás, prostě zářivý, prostě všude? Ne, kolem mě, nad demonu. Nad váma, zářivý. No, ale jak si teda potom vysvětlíte, že řada těch kosmonautů vlastně tvrdí, že tam hvězdy neviděli? Že viděli černou tmu. Máte i ti lidé, co letěli... Samozřejmě záleží na tom. Hvězdy jsou vidět třeba i z letadla, jo? To přeci musíte vědět. Ale letadlo je v 10 kilometrech, že? Se bavíme... Jak který samozřejmě, že? I z menší výšky to vidíte a i když jste prostě veš, tak to... Jak se tam ten žraloček pokouší? Já bych tady chtěl taky, no ticho tam! Nebo když ten notebook zavřem? Ale já jsem nepřišel diskutovat, jo? To samozřejmě... nepovažuji za prostě věcnou diskuzi. Já nevím o tom, že by se našli živí a považuji to za pitomost, jestli chcete, abych vám to řekl rovnou. My jsme to prozkoumávali, vy ne, tak... Mně se začne by to my. Kdo my? Jmenuj, ukáž, řekni, dodej dokument, dodej fotky. Ne, my jsme to našli. K tomu považujete za pitomost, ale bylo by dobrý si o tom něco zjistit určitě. No, dobře. Určitě ne. Kdyby to tak bylo, tak bych se to určitě dověděl. Jo. Tak já vám pošlu odkaz, jestli mi dáte e-mail, tak já vám pošlu video rád. Ale já celkem na to jako zvědavý nebudu. Ve svým věku se tím zabývat opravdu. Hej, on je stírá. Mně je to jedno. Hej, to je ten správný styl. Jsi žvatlej, mně je to šumák. Opravdu nebudu, jo. Jako já nevím, jak mám na to reagovat, když někdo bude vykládat, že všechny je viděli někde postupně, že je našli, no tak kdyby se to odehrálo, tak by to určitě bylo publikované, posvětěné, to jako samozřejmě, kdo by to... Víš, jaká by to byla radost mezi všema, že by ti astronauti přežili ten výbuch toho raketoplánu. Tyjo, fú. Udržel v tajnosti kvůli tomu, že by se to jenom někomu hodilo, neudržíte v tajnosti ani pomalu, já nevím, jiné věci. Jako přistoupit na to, že je někdo schopný se tak strašně jako dobře ukoordinovat a na něčem takhle zhodnout a ututlat to. Já na to mám argument, a dneska se mi nepovedl použít, jako zkoušeli jste někdy udělat akci pro víc než 5 lidí? Přišlo vám to jednoduchý? Ono taky platí jedno pravidlo v rámci konspirace, jako platnosti konspirace.
čím víc lidí se na té konspiraci podílí, tím je vyšší a vyšší pravděpodobnost, že praskne ta pravda. Jo? Aby to byla funkční konspirace, musel by o ní vědět jeden jediný člověk. Jakmile by se na tom podílel stát, orgány, jo, úředníci, stoprocentně to někdo vynese ven. Nějakým podobným způsobem se líkovaly filmy ze Sony nebo z Foxu a podobně, že jo. Prostě někdo vynesl pravdu ven. Jo? Stoprocentně by se líklo to, že taky astronauti tím pádem přežili. Pan Remek samozřejmě letěl v nějaké výšce. Já ten šark furt ne, já tady prosím. Oni mu vypli mikrofon nebo co, ne, tyjo. Nad plochou země, teda nad plochou země. Ta výška, vy jste teda říkal, že si ani nejste jistý úplně, jak to bylo vysoko, to je podle mě trošku otazník, jestli to bylo opravdu tak vysoko. A potom to, že jste... To je tak, když nedáváš ve fyzice pozor a nikdy jsi se nedostal k astrofyzice. Je prostě bod, kde tě přitáhne zemská gravitace zpátky. No jo, ale tihleti borci nevěří na gravitaci. Prostě si všichni tak jako floutujeme a to, že vyskočím a dopadnu zpátky na zem, znamená, že mě táhne moje vlastní váha dolů. Ale to není gravitace. Viděl zakřivení, my máme dost důvodů, jako proto, že ta Země to zakřivení nemá. Dá se to měřitelně ověřit tady na Zemi. Takže... Takže vlastně žijeme na talířku. Jak to, že ještě někdo nespadl přes okraj toho talířku? Zajímavý, že? Já vám nechci říct, že prostě lžete, jo, ale buď jste viděl trošku, ale říkáte to. No. Buď jste viděl trošku jakoby optiky, tu zeměkouli jako celou kouli jste neviděl, viděl jste jenom, jak to nějakým způsobem, jste řekl, uhýbá a že se vám to teda jevilo prohnutý. Jo? No ale tak to je. To je samozřejmě jako jednoduchý důkaz, jo. Mimochodem, to je dobrý, já nemá smyslu. Kosmické lodě, konec konců i letadla, ale tam to není tak vidět prvoplánově, protože ty jsou řízeny aerodynamicky v té atmosféře, ale kosmické lodi létají v podstatě setrvačností a jejich dráhy se vypočítávají předem a létají kolem Země, létají na téměř kruhových dráhách a kdyby ta Země byla placatá, tak jak by tak asi mohli lítat. Úplně normálně. Doslova. Vy můžete udělat... Tady je hrozný problém. Stopka. Toto je podle nich Austrálie. Austrálie je přibližně obdélník. Má 4000 na 2000 kilometrů. Přibližně. Podle tohohle, když jsme to měřili na streamu, by byla 7,5krát delší než širší. Což je nesmysl. A ten nesmysl můžu já osobně svoji zkušenosti vyvrátit, protože moje maminka byla Australanka a jsem v Austrálii strávil docela hodně času a tachometr v autě nelže. Projet i tak, i tak. No ale tak přece jenom i tachometry jsou zmanipulovaný, to je jasná věc. I tachometr ti ukáže záměrně falešný data. Ale tak by se mi líbilo, že 7,5 tisíce kilometrů ujedu za spotřebu na 4 tisíce kilometrů. To je absolutně skvělý, to je prostě to nejlepší, tyjo. I takhle nad tou zemí. Jakože cesty kolem světa z východu na západ nejsou exkluzivní ani pro jeden model. Já můžu obeplout svět dokola a ten svět nebude kulatý, můžu ho obletět dokola, ten svět nebude kulatý. Tak. A co se týká stanice ISS... A jak takhle vidíte zemi, tak to jak je? Tohle to předpokládám, že je co? Austrálie. Jižní Amerika, no. Afrika. No a kde... A vy si myslíte, že tohle je ta placka, jo? No tak jasně. A kde je ta Antarktida? Ta Antarktida je dokola. Jo. A tady jsou ty dva břehy, kam se jezdí na ty dovolený za s těma povoleníma. Pane Remek, vás posadili do rakety, vy jste si to takhle oblétli do kolečka a přišli jste. Ještě takhle jo. Se budu někdo točil jo, jako zvučákem, jděte do háje. Pan Remek nevěděl ty hvězdy, rozčiloval se u toho. Za mě... To jsou argumenty, panečku. To jsou argumenty. Takže když tam přijde někdo, kdo to viděl, tak on to neviděl. To si děláte srandu, ne? To jako bylo jakákoliv jiná debata s těma americkýma kosmonautama, který se taky takhle rozčilujou. Hele, já se nedivím, že se rozčilujou, když máš takovýhle ale osobně bych asi doporučil zobat míň marťánku a šňupat míň kopia.
takže... Já tady nemůžu nikoho obviňovat jakoby ze lži. Já si myslím, že pan Remek opravdu, on to absolvoval, měl z toho silný zážitek, nám popsal... Jeho fantazie si to doplnila, ne? ...že viděl ten horizont, detaily on už si dneska stejně jakoby nepamatuje, jo, a pro něho to je důkaz, že ta země je kulatá, i když prakticky viděl taky jenom určitý úsek. A my tady samozřejmě máme různý měření, už nějakou sadu prostě argumentů, který by tím pádem museli být jinak. Jo, vzal jsem si foťák s velkým objektivem a napálil jsem to přes jezero a lom světla mi přiblížil to, co je za horizontem. Wow, to je fakt logický. Jestli mě podezřívali ze lží, no je mi to úplně upřímně jedno. No, jestli mě podezřívali, já nelžu, ne že bych v životě nezalhal, ale v tomhle tom nelžu, nemám proč. Co by to pro mě znamenalo, jako že bych se skoro 50 let vytahoval, že jsem někam letěl a neletěl jsem tam, jo. A že jsem viděl něco, mohl jsem samozřejmě něco vidět a vzhledem k dlouhosti od toho, to mohu vidět teď dneska. Tady je dobrý večer, Vadasku. Mamma mia, co to tu slyším? Tihle dva pánové jsou tedy hodně neúctiví vůči panu Remkovi. Ono by asi nešlo tak úplně o tu neúctu. Jo, kdyby pan Remek byl člověk, který by lhal, popíral by fyzikální důkazy, popíral by astrofyzikální důkazy a všecko, tak by bylo na místě ho z toho vyvíst. Jenomže, když už mají plochozemci argument a ty jsi tu zemi viděl, přijde Remek a řekne ano, viděl. No to si jenom myslí, že jsi viděl. Hej, prostě, to je blbost, jo. Pak když vidíš tu jejich Austrálii, která má být takováhle, tak to je totální blbost taky, jo. A je tam spousta dalších věcí. Prostě a jednoduše, plochozemci mají svý argumenty a argumentovat s plochozemcem je, teď to řeknu, jako argumentovat s jednou mojí bývalkou. Ona má svoji pravdu a tvoje pravda je absolutně pase. Ta nerozhoduje. Rozhoduje jenom pravda toho jednoho člověka. A to je stejný přístup plochozemců. A když už z nich chceš vybagrovat něco, co jsme tady na streamu udělali, a zdůkazovali jsme to spoustou různých obrázků, dotazů, nákresů, tak ten člověk mi odpověděl buď to, tak tohle nechápu, nebo tohle nevíme, nemáme přesné mapy, tohle nemůžu odpovědět, tomu nerozumím. Ale jsou na to dokumenty a ty si najdi na internetu. Dobře, kde je najdu? No nenajdeš je nikde, protože Google to blokuje. Google to banuje. Ale my ty dokumenty máme. Oni totiž všichni plochozemci jsou my. Oni ti nevyjmenují jednotlivýho vědce, oni ti neřeknou tady, jo, ten a ten vědec, doktor, profesor, CSC, nebo profesor, doktor, docent, CSC, Dvořák, vole, CSC, jo, na konci je to CSCčko. Tady se psal postulát, který je takhle zdaný, je podložený měřením, argumentama, ne. Oni nemají ani přesné mapy, oni přesně nevědí, jak ty kontinenty vypadají. A teď, jak se chceš hádat s někým a argumentovat, teda ani ne hádat, ale argumentovat s někým, kdo nemá ani přesnou kartografii, kdo ani neví, jak ty kontinenty vlastně vypadají. Jenom si přenesli aktuální globus, takhle ho rozloupli a nějak ho namáčkli do kolečka. To je všechno. Nic víc neudělali. Jo, a v tu chvilku, kdy nemáš přesnou a exaktní žádnou vědu od plochozemců, tak stejně tvý vědecký, vyzkoušený a zdokladovaný a zezdrojovaný věci a argumenty jsou stejně pasé, protože oni ví, že to tak není a všechno je to zaplacený a žijeme na ploché zemi a kulatá země se nám vnucuje proto, aby jsme si neuvědomili, že je tady volná energie, kterou můžeme zadarmo užívat. Já jsem si nevšiml jedné věci a to té, a to by byl možná docela dobrý dotaz do diskuze, to posílám klukům z Czechperimentu, jestli ještě někdy budou diskutovat s plochozemcama, jestli teda oni ví o té volné energii, tak jaký mají účet u ČEZu? Víš, ne? Kolik dělá jejich faktura u ČEZu? Lehce zkresleně, protože není člověk ten, aby si pamatoval úplně všechno dokonale, ale samozřejmě, že v celku si jako to pamatuju docela dobře. Jo. Já bych se vás jenom chtěl zeptat, vůbec se vás nechci dotknout, jenom jestli byste byl schopen v podstatě odpřísáhnout, že jste na svý blízký nebo prostě na to, co vám je svatý, že jste skutečně seděl v raketě, skutečně jste tou raketou vyletěl do vesmíru a skutečně jste tam byl ve stavu bez tíže a viděl Zemi z vrchu kulatou. No jistě, samozřejmě. Nevím, proč bych to odpřísahoval jako jednoznačně ano. Samozřejmě. Já jsem právě jenom jestli byste mohl přísahat,
že to je... Proč bych měl Šaškovi, který je úplně vypatlaný, přísahat? To je přísaha úplně plonková. Skutečná pravda na něco, co vám je blízký, aby jsme teda věko, aby to mělo váhu. Protože američtí kosmonauti odmítli přísahat na Bibli, že byli ve vesmíru a mně to přišlo jako docela zvláštní, když tam byli. Tak vzhledem k tomu, že někdo byl ve vesmíru, tak to znamená, že nejspíš, to nebude tak úplně hluboce věřící člověk, takže proč by měl přísahat na Bibli? Chápeme se, to je ta největší blbost. A teď to vydám přísahat na Bibli. To znamená, že ať přísahá nebo nepřísahá, má to stejnou váhu. Je mu to jedno. Proč by to neudělali? Tak bych chtěl... No to je jednoduchý, protože to je ptákovina. Na co budu přísahat? Jako před soudem přísahat? Klaním se panu Remkovi za logiku uvažování. Na Bibli nebo na co mám přísahat? Já říkám, že to tak bylo, byl jsem účastný toho programu. Máte ještě něco lepšího, než to, že jsem lítal takhle kolem dokola nad Plackou? Přísahujte na něco, co vám je svaté, co mám přísahat na smrt svých dětí nebo na život svých dětí? Při svém pupíku přísahám, že jsem tam byl. Při svém pupíku nejlepší možná přísaha. Pane Remek, malíček, na to, tohle cením, to je hej. Na to, kolik je panu Remkovi let, tak je maže jak máslo na chleba a totálně má stěrový hlášky. Ten člověk má nejvíc stěrový hlášky a je to nejvíc cool týpek, tyjo. Já to považuji za naprosto zbytečný. Je to tak jako prostě, je to ptákovina, jo. No jasně. A on to trošku odbil, že řekl ano, ale tu přísahu neudělal, což mě trošku... To mě trošku zaráží, to mi dává důvod pochybovat. Ježiši Kriste. Zarazilo, protože... Já chápu, možná může to být nepříjemný, ale jako nevidím důvod, kdybych já osobně byl ve vesmíru. Hele, totiž tam je jedna věc, pane žraločku. Já nemám důvod přísahat někomu, kdo má totálně scestný názory. Protože, jak už řekl jeden slavný člověk, když tak to napište do četu, jestli víte kdo, když se bavíš s blbcem a argumentuješ s ním a hádáš se s ním, tak po 5 minutách se baví 2 blbci. Tak bych neměl žádný problém to odpřisáhnout, kdyby si mě na to někdo ptal, už právě proto, abych ty domněnky po případě zrušil. A to... Hele, pane žralo, kdybyste neměl problém saknout vlastního pipíka, kdyby z toho vylezla placatá země? Tohle jsem od něj nedostal. Je samozřejmě celá řada příznaků, nejen o tom, jak to prostě létá kolem toho, že ta země je kulatá. Existují snímky z měsíce země koule. Když to nestačí, tak si myslete, co chcete. Máme jediný skutečný. Doslova do písmena, když to nestačí, když vám tohle toto nestačí, myslete si, co chcete, por boha, klidně si myslete, že země je tesserakt. Ale přestaňte tím plíst hlavy ostatním. Skutečný snímek je z mise Apollo a ten snímek byl rok na to prokázán, že je falešný. Takže my nemáme reálně jediný skutečný snímek našeho světa. Všechny snímky tak jsou sešitý kousky. Jakým stehem? Pěkně, prosím. Sešitý kousky. Jako reálně to pravda, samotná NASA to říká. Já neříkám. Jinak já vám rád tu mapu, jestli vás zajímají mapy, já vám ji rád věnuju jen pro takovou zajímavost. A podepíšeš můj a jiné? Tyjo, ať má nějakou hodnotu aspoň. Můžete no zajímavý to je, protože lze udělat cokoliv. Já nejsem schopen teď posoudit, protože jsem takto velké zobrazení tímto způsobem neviděl. Ale samozřejmě, že... Je možné udělat projekci na trasy, což se běžně dělá. V řídícím středisku to také mají jiný způsob, jak bych řekl. Musí, jasně, že řídící středisko a podobně musí mít 3D projekci upravenou do 2D. Do té doby, dokud nebudeme mít fakt pokročilý hologramy, které budou dávat smysl, tak tu mapu musí rozloupnout a nějak ji zobrazit ve 2Dčku s čárama, kde co letí, že jo? To dává logiku. Nejpřirozenější mapa nebo to, co znázorňuje Zemi, je vlastně globus. Jo? A samozřejmě, že... Nikdo nepoužívá globus jako nějakou mapu na výkon. Já používám globus jako mapu. Jinak používám výsek z globusu. A to už je normální kartografická mapa. Jenom upravená tak, aby to bylo bez deformace z toho převodu 3D do 2D. Pánové, vy v tom máte fakt hokej. Vám neříká, hej, těm chlapcům neříká nic ani perspektiva.
Tyjo, já bych je mohl školit v perspektivě, protože fotografové perspektivu zrovna speciálně vnímají hodně a musí umět vnímat hodně poctivě. Ach jo. Piloti létají podle mapy z ledovou zdí. Možná nás troly a jsou v tom taky, ale piloti mají tuhle mapu. Úplně. No, tak v tom případě by mě... No, tak to nemají, ale to je jedno. Smrtelně vážně, piloti mají mapu z ledovou zdí. Jo, dobře, možná někteří, jo, to já nevím. Ne, někteří, všichni piloti na světě létají podle mapy z ledovou zdí. No, já jsem letal podle jiných. Tak to je zajímavý, že sem tam přiletí nějaký letadlo nad jižním pólem, tak jak to udělají? Co? To asi chvilku kroužej kolem dokola, než najdou to příhodné místo, kde by zabočili na to místo, kde chtějí přistát, ne? Oh. Má několik generací letalo podle úplně jiných map a to je jedno. Já se ještě tam mě docela zajímá, jestli viděl jste, jak se vrátili ty kluci, když přistáli na tom měsíci a vrátili se zpátky Buzz Aldrin a tak dále. Proč vypadalo, jako kdyby jim utekly prostě hračky, jakože se tam vrátili a vypadali tam úplně zničeně. Vypadalo jak fakt, jak kdyby jim někdo sebral dětství prostě vyloženě. Já totiž, kdybych dokázal něco, co nikdo... To je za argument. Hej, vrátíš se z místa bez přitažlivosti. Do města s přitažlivostí to tě docela zatíží, protože ty svaly i chvilku bez gravitace začnou dělat docela neplechu, to samý kosti. No a ono to potom není příjemný návrat do ty gravitace, ale jasně, někdo jim sebral hračky, to je argument, tyjo. Normálně tak takovej argument jsem neslyšel od té doby, co jsem vylezl ze základky. Nikdo nikdy v životě nedokázal, tak já si neumím představit tu euforii štěstí. Ale mimochodem jinak skvělá skladba. Astronaut versus zedník versus... nějaký popelář, nebo co to je, tyjo. Fakt dobrý, fakt dobrý. A ty emoce, jakoby, já bych o tom chtěl říct každému. Já bych tam chodil a říkal bych, já jsem tam byl. Dobře. Seděli tam jak spráskaní. A oni tam seděli, jak v životě jsem nevěděl tři zničenější lidi, než byly tyhle dva. A já si umím představit, že jim bylo tvrzeno, poletíte kluci do vesmíru, bude to skvělý, budete hrdinové. A pak najednou zjistí, že nebudou hrdinové, tak se jim řekne, kluci, teď budete říkat, co my vám říkáme. A pak třeba časem budete hrdinové, ale teď budete říkat to, co mi říkáme. Bavíme se o tom, jestli je země kulatá, nebo se bavíme o nějakých manipulacích. Tak je to celý konspirace, pane Remek. Můžeme se bavit, jestli země kulatá, ale na to... Země kulatá je, já jsem to viděl, a teď se můžeme bavit dál o různých zobrazeních, to já netvrdím, protože tohle možná jsem se s ním nepotkal předtím, ale podle jiných zobrazení, vím podle čeho jsme lítali jako stíhači, to bych si musel nejdřív samozřejmě rozebrat přesně, jak podle toho chcete letat, jak chcete letět třeba z Pelhřimova do Bratislavy. Tak podle tohohle modelu nijak, no. Podle tohohle modelu poletíš tak maximálně z Evropy do Austrálie a budeš rád díky tomu splacatění, že tu Austrálii trefíš. Podle této mapy, jo. Pane Remek, já vám rád tu mapu věnuju. Každopádně my máme vaše tvrzení. Já si myslím, že pokud ji panu Remkovi věnuješ, tak na nejbližším možným místě, a to ještě před vašima očima, ta mapa poletí do popelnice. My máme zase nějaké svoje důvody, proč si stejně nemyslíme, že ta země je kulatá. Hej, on je dobře vysmívá, to se mně líbí. Dobře, já jsem samozřejmě... Je to fyzikálně nemožný. Jo? Co je Nemůžete mít kouli ze země, která nemá měřitelný zakřivení, nemůžete mít atmosféru. Oni si asi myslí, že pokud by země měla být koule, tak aby to bylo zdůkazovatelné, tak bys musel být malej princ na svojí velmi malé planetce. OK. A vlastně i tak by to byli schopni zpochybnit. To, že si obešel celou svoji planetku, malý princi, vlastně si jenom chodil kolem dokola, ty banáne, hloupej. Chápeš, kolem toho jednoho baobabu. ...na Zemi, která sousedí s vákuem, to je prostě fyzikálně... Ale vesmír není vákuum, kluci, to jste taky nepochopili. Aha, OK. ...nemožný, protože vždycky vám ten atmosféra, která má nějaký tlak, pokud ji otevřete vlastně vákuum... A co magnetický pole, gravitační pole, co ozonová vrstva a co další části atmosféry? A ne, nic, jasně chápu. Čím výš seš od země, tím je atmosféra řidší, proč asi? Protože na ní působí menší a menší přitažlivá síla? Ne, že by, wow, tyjo, wow. Tak vám od... Vlastně blbost, protože přitažlivá síla neexistuje. Letí. Země fyzikálně nemůže být koulí, letící vákuem. A víš, co je na tom nejvíc smutný na celém tomhletom příběhu? Nejenom, že pruděj pana Remka, který si to nezaslouží, ale že lidi, jako je tenhle ten člověk,
chodějí po svobodě a nejsou zavření na psychině. Takže vy říkáte, že ten vzduch se na tom drží, protože to je nad plochou a drží se. My říkáme, že se ten vzduch tady drží, protože máme něco, čemu se říká relativní hustota vztlak a elektrostatická graduálně rostoucí síť 100 V na metr, která graduálně, ne radiálně, ale graduálně roste od země k nebesům. Kdyby byla země zeměkoule, tak ta elektrostatická síť nebude rovnoměrně graduálně od země k nebesům růst, ale bude radiálně. Co znamená, že jak se bude rozšiřovat ta elektrostatická síť, tak ta energie by měla větší prostor, kde se rozptylovat, takže čím bychom byli dál od té zemi, tak by ta síla elektrostatická byla tak slabší. Jo, zůstaňte v tom, já se tím zabývat nebudu. Co, zůstaňte v tom, to mu se říká elektrostatická síť. Počkejte, po fyzikální molekulární úrovni je to elektrostatika, která nás tady drží pohromadě. To, že vy jste takhle člověk pohromadě složený z masa a kostí, tak to je elektrostatika. A co je gravitace? Gravitace je sloučení těchto jevů. Gravitace je sloučení jevů, kterým se říká relativní hustota, vztlak a elektrostatika. To, že předměty. Tak já bych věřil, že někteří lidi mají vztlak, třeba jako cukrová Denča, jo? Tam může mít určitý vztlak. Ale ten je počítaný i tak v kapalině, kamaráde. Hledají svůj... Co je vztlak? Co je vztlak? Prosím. Co je vztlak? Podle vás, co je vztlak? Co je vztlak? Jak? A teď to nemá jak vysvětlit, takže jak jako co je vztlak? To snad ví každý, ne? Jako co je vztlak? No, co je vztlak? No to je výtlak jakoby toho předmětu nahoru, ne? Tak jako, jak co je vztlak? Těleso ponořené do kapaliny, nikoliv do... No, jako on i plyn se chová jako kapalina. A taky jako máš nějaký vztlak a výtlak, ale tady se to netýká, protože plynu se to netýká, protože plyn, náš plyn, jako naše atmosféra, není dost hustá na to, aby si měl vztlak, který by tě třeba mohl nadnášet. I když... Hlouposti na nadnášení máte víc než na rozdávání, chlapci. Máme relativní hustotu vztlak a elektrostatiku. Ty předměty, když hodíme něco do vody, tak ta síla, která v té předměty... Bavili jsme se o atmosféře. Co je vztlak ve vztahu k atmosféře? Protože jste mě vysvětloval, že atmosféra kolem kulaté země se nemůže držet, protože by uletěla... Ale tady... Ne, dívej, jak mu zachraňuje zadek, aby to nemusel vysvětlovat, protože Borec vůbec neví. Borec je takom aktuálně v pasti, protože mu došlo, že mluví o kapalinách a vzduch není kapalina. Nevytvoříte atmosférický tlak, pokud nemáte ten plyn v nějakém uzavřeném systému, nádobu. V nádobě. Nemůžete jo. Mít podle druhého termínu. To byste se divili, hoši. To byste se divili. Znamená, že ale... Nám se tvrdí, že my žijeme v modelu, kde je prostě atmosféra pod tlakem otevřená váku. Jo, to je prostě fyzikálně nemožný. Já vám říkám, žijte v tom. To není žít, to je fyzika. Hele, žij a nech žít, to je pravda. Hele, někomu, já znám jednoho kluka, malinkatá soustažnost, já znám jednoho kluka, který chlastal první ligu. Myslím si, že už mezi námi není. Ale on začínal den tím, že lupnul půl litra rumu nebo jako toho rychlého umrtvovače mládeže, OK, jo? Přes den šel půl litr voděčky a večer to zapil tak 10 pivkama a dalším půl litrem rumíčku. A tenhle ten Borec byl 5x na odmašťovně, jo? Pokaždý vylezl a šel hned do hospody a říkal, když máš pevnou vůli, nikdo tě chlastat neodnaučí. A plochozemci jsou na tom úplně stejně. Když máš pevnou vůli, nikdo ti to nevysvětlí a nenecháš si to vysvětlit a můžeš mu říct, co chceš. Borec tady byl aktuálně v pasti, kdyby ho nezachránil kolega s vysokou školou života, tak je úplně vyřízený a nadělá kulový prostě. To jsou sebestřední borci, kteří mají jenom svý argumenty a ať uvedeš sebelogičtější a sebelepší a sebevědečtější argument a sebelip zazdrojovaný a ozdrojovaný, přesto všechno to bude absolutně irrelevantní argument, takže je to vlastně jedno. Neodpověděl jste mi na to, co je to vztlak. Co to je vztlak, prosím pěkně? No tak co to je vztlak? Jak co to je vztlak? Ne, jak? Odpověděl jste to... No ten Borec je úplně vyřízený v tu chvilku, protože teď ten Borec nemá jak odpovědět. No dobře, no, říká ano. Se vztlak, vztlaková síla, co to je? No to je ta energie, která je působí ten Nikoliv, vztlak, ach jo. Vztlak, to je to médium, který vytlačuje. Jaký médium? To je ten předmět nahoru. Jako to je... Ne. Co to je vztlak? To... Médium, tyjo. Fú, jo, ještě vlastně fluidum jsme vynechali. Plochozemci uznávají i fluidum, který je vyvrácený už tak dobře. No, nechci kecat. 200 let, 300 let, tak nějak? Když tak mě opravte v chatu. Říkáte o výtlaku ve vodě. Tam to je něco jiného. Co to je vztlak? Nevíte, co je to vztlak. Vykládáte mi o tom, že nějaký elektromagnety... Dobrý.
Tlak působí u letadel. Chápeme se. Rozhodně ne u lidí. Já si myslím, že to stačilo. Nemusíme se dohadovat. Já jsem jako nepočítal s diskuzí, protože taky jsem se na to nějak zvlášť nepřipravil. To nebylo mým cílem. Jo. Každá diskuze takovéhoto typu by měla začít nějakým samozřejmě vymezením pojmů a to znamená, o čem se budeme bavit a co kdo má. Je fakt, že v tu chvilku, kdy se to tady plochozemcům hodilo, tak tam zavedli všechno, jenom aby oni sami podpořili svoji teorii placky. Doslova všechno, cokoliv, spatlali dohromady 5. přes 9, včetně zřícení Challengeru a včetně toho, že to teda astronauti měli přežít. To je tak absolutně nesmyslná konverzace, že se divím panu Remkovi, že to vůbec vydrželo takhle dlouho. Já se divím sám sobě, že jsem to vydržel takhle dlouho, že to koukáme hodinu. Jsem zvědavý, co bude dělat dne to s tím střihem. Tím či o ním pojmem, jo. Takže samozřejmě nebudu skrývat, že některý prostě... A na YouTube proběhl dobrý komentář. Co to je vztlak? Co to je vztlak? Tohle mi připomíná zkoušení na střední, když nevím, co mám říct. On mluví o leteckém vztlaku a snaží se ho aplikovat přesně tak, no. Na osoby stojící na zemi, prostě to je absolutní blbost, že jo? Pojmy jsem slyšel poprvé v životě, jestli to je proto, že jsem nedozdělaný, to je taky možný, ale takže ta diskuze v podstatě neměla smysl, jo. Já jsem skoro odešel s emocí, že jsem se zbytečně nechal jakoby vtáhnout do nějaké diskuze z mého pohledu jako nic nepřinášející. Já jsem vás zraz poznal, tohle to já vás taky, věnuju. Ale... Já se divím teďkom, že pan Remek neřekl, tak to jste asi jedinej, komu se tohle přihodilo, protože vy jste pro mě jenom ztráta času. Ale zanechte bludu, jo, samozřejmě. Jejte, my si možná necháme svůj názor, ale kvůli tomu se nemusíme nemít rádi. To si nechte, to já neříkám, já jenom samozřejmě řekněme, že na některé věci se člověk musí znovu připravit, protože je nedělám dlouho, to je pravda, ale samozřejmě vy jste mi taky neodpověděl, vykládáte mi něco o rozdílu hustot. To je realita, tohle stojí, jak jakože ne. Vyberte mi vztlak bez rozdílné hustoty, tak vytvoříte vztlak. Že předměty hledají svoji eminentní rovnováhu na základě hustoty, vztlaku, elektrostatiky. Já čekám, že mu jednu čáchne Remek teďkom. Normálně přidá jednomu břinkna, jak se probere borec. Tomu uletí čepice a bude tam vyskakovat, že mu tatínek vyhlásí válku. Taky. Pokud jsem schopen tomu předmětu zaměnit elektrostatiku, vezmu dvě gauzové desky, prohodím jejich polarity, tak jsem schopen ty předměty přimět levitovat. Což znamená, že to není gravitace, která nutí ty předměty padat anebo stoupat, ale je to iminentní rovnováha, kterou ty předměty si najdou. Ten předmět kapka deště. Tak by mě zajímalo, proč teda nejsem schopen se z vyskoku udržet ve vzduchu a prostě zase spadnu dolů. Bavíte se v termínech, který já samozřejmě se neslyšel. To by bylo potřeba si vysvětlit, co tím máte na mysli, co je Gaussova deska a co je samozřejmě... To je ta elektrostatika, to je docela důležitý tohle. No, to je princip, na který my tady fungujeme. Náš svět? Ne, nikoliv, prosím tě, vůbec. Drží pohromadě po molekule. Jestli ty si myslíš, že držíš pohromadě na základě elektrostatického náboje, no tak chlapče, tvůj mozek si uvědomil, že to není pravda, už dávno to zabalil a rozsypal se v ní več. Molekulární úrovni elektrostatická energie, která je 36x silnější, než jakákoliv kouzelná jednodušší síla gravitace se udává. Takže když vezmu ebonitovou tyč a začnu ji třít liščím ocasem, tak měním poměry přitažlivosti, teda elektrostatiky. Wow, co na to teďkom vaše vzácná logika, pánové? Nic, že? Před tím pádem bych jenom principem tření liščího ocasu ebonitovou tyč dokázal asi levitovat, ne? Že kdyby blbost nadnášela, tak vy levitujete aj bez tého liščího ocasu a bez té ebonitové tyče. Takže když je tady elektrostatická energie, která má vektor od nebes směrem dolů k zemi, a to stejný vy říkáte, že tady je kouzelná jednodušší síla, která nastává k jádru té země, která je 36x... Gravitace není kouzelná síla, tyjo, to je jednoduše dopočítatelný a odvoditelný. Než je ta elektrostatická energie, tak my nejsme nikdy schopni izolovat ten vektor té gravitace a říct, tohle gravitace, která na nás nutí klesat dolů zemi. Že... Když je vektor elektrostatiky 36x silnější a má ten stejný vektor, tak nejsme schopni izolovat tu gravitaci. Tak. Dobře, tak jo. 36x. Takže já nevážím necelých 100 kg, já vážím 3600 kg. Wow. A nebo vážím 100 kg,
ale v gravitaci bych vážil jenom, Ježíši Kriste, děleno 36, asi nějaký 2,5 kila. Dobrý, tak to jsem docela lehký, to nemusím hubnout, ani nemusím cvičit. To jsem na své porodní váze, tyjo, to je hustý. Bez vás, fajn, dobrý, já skončil, nazdar. Díky za mapu, jo. Škoda, že ta mapa je z tvrdýho papíru, pane Remek, na záchod by byla skvělá. Co to je? Hoši, vy nevíte, co to je, ne? Dva arrogantní pitomci, co to je? On to jako zabalil, takže my máme pravdu. Co to je? To snad není pravda. Jsem se někdy dostával do mídu. Co jsi mi to udělal? No, ano. On to přisáhl nebo ne? Ne. Ježíši Kriste. Nakonec ne. Nakonec ne, prý je blbost přísad. Ale... Jako já bych taky nepřísahal. Proč bych měl přísahat třem pitomcům na něco, co je pravda? A jako, hele, jsem si 100%, 1000% jistý, že kdyby Remek přísahal na svou rodinu, tak by mu řekli, a vám nevadí, že po tahleté přísaze nejspíš vaše rodina vymře? Jste s tím v pohodě? Křivě přísahat na vlastní rodinu, to přesně by se stalo. No, a to je ono. Proč by, no přesně. To je docela důležitý. Tak každopádně, no to teda... víš co, je to nějaký jeho svědectví, který úplně odpřisáhnout se mu taky nechtělo. A i ten popis toho zakřivení... Hele, jestliže máme měrnou jednotku přísahal, tak říká pravdu. Tak to vítejte zpátky do doby temna, pánové. Tam by se vám líbilo, tam by se vám v inkvizici moc líbilo. Protože ani ta přísaha by nebyla potom směrodatná a vsadím se, že ani pro vás by nebyla směrodatná. Popsal tak jako podle mě ne úplně. On to sice říká, a hvězdy nádherně viděl. Hvězdy nádherně viděl zářit. Hvězdy úplně skvěle zářit. Hej, jak moc musíš být vypatlaný? Přesně takhle. Z kosmonauti zase tvrdí, že je třeba neviděli. Takže tam nějaký rozpory jsou. No. Každopádně skončí to stejně na úrovni toho, že jste tři vymatlaní negramotní šašci. Tvrzení proti tvrzení. A ten tvar země musí být prostě potvrzený nějakým skutečným měřitelným experimentem. A... Experiment, vyletěli jsme do vesmíru, je neměřitelný experiment? No tak jo, tak to je v pořádku. Takže hoši, vezměte si své objektivy a běžte si hrát na jezeru. To bude směrodatný. Tady... Jako ano, sexy mozek tady nahodil poznámku. Myslíš si, že používají GPS nebo satelit, když nevěří, že jsou v atmosféře družice? No 100% jezdí podle GPSky, že jo? Tady nám to prostě nesedí, no. Tak vám to nesedí, to je v pořádku. Ti, co to nemají v hlavě vyrablovaný, blbě se narazí na babiščinu petací jehlici přiběhání a nezakvadlali si za slzným kanálkem, těm to sedí a tím pádem zůstává vesmírná síla vyrovnaná, zachovaná a v balancu. Jediové jsou spokojení. Vidím to stejně. Ještě se mi líbilo, že se rozčílalo, to musím říct, že takový, jakože... No, ty seš kus koně. IQ v mínuse, zuby taky. To když pán Bůh rozdával zoubky, tak mu nadspal koňský zuby do lidské huby a zapomněl tak nějak na mozek. To bylo krásné, to bylo jak ty Američani, to bylo naprosto, to přesně se dělo. No, co by mi dokázalo přesvědčit, že Země je placatá? Já si myslím, že nelze předložit žádný důkaz, protože ona prostě placatá není, jo. Ona je opravdu kulatá. Ano, Země je opravdu kulatá a i když si myslíte, že je placatá, máte právo si to samozřejmě myslet. Panovi Remkovi děkuju za skvělý stěry, za skvělý výsměch a za poměrně střízlivý a řekl bych sebe respektující přístup, že se otočil a šel dopryč. A nepřisahal hloupým šaškům na cokoliv. Hlupákovi není potřeba přísahat. Hlupák má svou pravdu a tomu nevyvrátíš absolutně ničím, protože hlupák nemá potřebu tě poslouchat. Jenom člověk, který má v hlavě aspoň trošku inteligence, je schopný říct, aha, no tak to jsem asi udělal chybu, tak to se omlouvám. S tím se s váma loučím, mějte se hezky a nezapomeňte, nikde není čistě daná pravda. Na to musíte přijít sami, tu vám nikdo nenaservíruje.